Ahoj, já jsem Filip a vítám vás u videa o jedné svojí srdcové záležitosti. Určitě znáte seriál Hospoda. Po seriálu Nováci, druhý komediální sitcom televize Nova, natočený v letech 96 a 7. Naprosto jednoduchá věc. Parta štamgastů se den co den schází u jednoho stolu v hospodě a vymýšlí kraviny. Pro mě pětihvězdičkový seriál, který mě inspiroval k jedné myšlence. Existuje ještě v dnešní době hospoda podobného ražení jako v seriálu? Existuje. Je to hostinec na spojce, na okraji Českých Budějovic, který přes 30 let provozoval legendární hostinský a kuchař Evžen Richtařík. Čtvrtá cenová, pivko za dnes již nevídaných 18 korun, 30 let stejný místňáci probírající politiku a Evženův nehasnoucí úsměv, s kterým svým hostům pokaždé přicmrdnul omáčku na talíř, když viděl, že dochází. No. Máte ještě něco k jídlu? Nebo? Mám ohromnou radost z tebe. Jo, vařil fakt skvěle. Na jeho moravskýho vrabce, segedín či špekový knedlíky nikdy nezapomenu. A především na něj a na celou tuhle hospodu, s který jsme si vlastně udělali takovou atrakci. Čau. Zdraví. Tak na zdraví. Na vás. Ahoj. Na spojku. Hele, čau přátelé. My doporučujeme prostě, my to tady máme rádi. Důvodem, proč mluvím v minulém čase je, že Evžen v těchto dnech odchází do důchodu. A s ním i neopakovatelná atmosféra této legendární hospody. A já musím říct, že jste fajn parta, super kamarádi a jsem za vás šťastný. Tak, ale vážně. Evžene, Haničko, Ivetko, mějte se fajn a snad si ještě někdy, někde potkáme.